To bylo tak komické. To bylo tak komouču, ty vole. Ty se mě lečit, ty vole. Ty krávo, tak komouču hovno, ty vole. A když jsem takhle ještě byl zbýval, jsem se rozvedl. A to ještě, než jsem zjistil, že je teplá. No, to ty vypadá nebyl, no, už mám to trošku, no, a ta pěl jsem byla. Ale ona mi tenkrát říká, prosím tě, ty, jestli, co jsi včera dělal, říkám, co by, no já jsem plál ty tvoje trenky, no už mi zase teče jí to z rypáku, ty. A ona mi říká, ty jsi blbnul, v těch trenkách byla moje sud, já když jsem se vyzrál, jsem se neměl, kde vocím, že to dopadá, jsem se vykinul, prdnul o Vyšehradskou zeď, ono, takhle. Já jsem tam měl kousky, těch chci ho udělat. Já nevím, co jsme tak když se nemám tím očí, tak když si tu upadil asi oči, jak jsem si odrhnul Vyšehradskou zeď, tenkrát všichni stanali z hradu, vole, na tu, já jsem si rozvrkal. Já jsem z vás vyřízený úplně, ty vole. Já mám všechno mokrý už tady. To je pohonek, ty. Já se vysmrkám do pohodu. A že mě kopeš, vole. To už prcky na hovno, vole. To je to prasko. Já ti začal dělat na ty vole.